Měl lidi, krásný předštědrovečerní den vám přeju. Už jsem loni dělala recenzi na nějaké knihy, které čtu, ale dělám to mnohem víc. Například se učím rusky. Proč se učím rusky? Soustředím se hodně na region východního partnerství a tam, pokud se nedomluvíte anglicky, je vysoce pravděpodobné, že se domluvíte rusky. Takže je pro mě prostě užitečné, jak znát ten jazyk, abych si mohla přečíst nejnovější zprávy, tak samozřejmě proto, abych se pak s těmi lidmi mohla na místě bavit. No a tak jsem si řekla, že vám dneska humornější formou ukážu, co už jsem se naučila. Takže, opakujte po mně. Krym, Krym, prinadlaží, patří, Ukrajině, Ukrajině, Krym prinadlaží Ukrajině. Zaňatě, okupace, ně, není, bratskája, bratrská, pomož, výpomoc. Zaňatě, ně bratskája, pomož. Okupace, není bratrská, výpomoc. Navalný, Navalný, politčeský, je politický, zaklíčený, vězeň. Navalný, politčeský, zaklíčený. Navalný je politický vězeň. A abych samozřejmě dodržela svoje teze o humornosti, tak pro vás mám i jeden vtip v ruštině, který se zároveň týká Ruska. Stalin javljajeca Putinu vo sně i gavariť. Stalin se zjeví Putinovi ve sně a povídá. U mňa dla vás dva savěta. Mám pro vás dvě rady. Ubejte všech svojich protivníkov i rozkraste Kreml v siní cvet. Zabijte všechny své oponenty a napřete Kreml modře. Putin sprášivajť. Pačemu siní? Putin se ptá. Proč modře? Stalin. Já znal, že vy nebudete razražat proti Pervova. Stalin odvětí. Věděl jsem, že nebudete mít nic proti tomu prvnímu. To by bylo pro dnešní lekci vše. Já doufám, že se máte krásně a že se také vzděláváte v čemkoliv, co vás právě zajímá. Mějte krásné svátky, nejen ty vánoční, a uvidíme se brzy. Ahoj!